tohle bude tak zasraný pusera. Takže naše předchozí hra, naše CSI New Vegas tam vidělo zhruba tolik, kolik bude stále naše následující hra, čili asi tolik k tomuto. A Kyle už je na dobrém tom, Kyle už je na dobrém místě, co mě fakt těší, že jsem se docela trefili. Tak přesvíme vám naše MMO. Můžeme zkoumat nějaké důležité věci. Codename Grid, zkoumám si Grid, to je otázka pár minut. Kirtan, my se známe, viď? Hype. Tohle se mi líbí mnohem, no, to bylo za tisíc nazdar. Do prdele, jasno, co jsem zapomněl, kurva. Jsem zapomněl, že je dovolená, on by to stejně nestihl do té konvence, že, takže dobře jim tak, ale to nás brzdí malinko. Jako ne, tohle hra bude pořád super, ale já nevím, jestli když jsme tuhle hru hrali, posledně jsem se s vámi dostal k MMOčkům. Ale mám pocit, že jo, nicméně se k tomu dostaneme, tak vám zhruba vysvětlím ten princip, jak tyhle hry fungují, protože někteří z vás možná ty moje původní série, respektive minimálně tu první, nesledovalo. Jako trošku nás to zbrdí, no, ale nebude to snad tak hrozný. Dost nás to zbrdí, ty, ale to jsem neměl, tohle jsem posral. Bychom se dostali na tisíc, kdybych nebyl ve jméno, no. Jarigot. Nicméně vidíte, že design technologie je obrovsky vyrovnaná. Úplně stejný číslo, ty pojď. Dokud na čísla je to docela zázrak, trefit to dobře. Čili dobře mi tak, tam je to samozřejmě i to, i když je ten rozdíl potom velký, tak máte taky penalizaci za to. To je jenom taková zajímavostka. A rychle odstraníme všechny bugy a... A jdem na to. Tak nové rekordy, to by mělo být dobré, nové engine, já si myslím, že tohle bude obrovský úspěch. Nechci předbíhat, ale myslím si, že to bude nejlepší hra na světě. Haha, je to nejlepší hra na světě. Tak, to je dobré, desítka, dostaneme 4 desítky, nebo se tam jeden gay, který nám hodí, jsou to 4 desítky, tak, ještě by se hodila 11, tam nicméně to už je takové, jenom moje přání. Tak a vidíte, že tady to funguje malinko jinak, v podstatě, tady, i když tu hru vydáte, tak pořád máte určité náklady, protože je to samozřejmě MMO a vy v podstatě musíte udržovat servery a pokud se podíváme tady, tak já jsem v podstatě získal 3 miliony na prodejích. Získal jsem spoustu fanoušků a zároveň se mi tady udělala v podstatě jakoby držba serveru pro tuhle hru. A v momentě, kdy, nebo respektive vy budete prodávat čím víc jednotek a v podstatě čím víc jednotek prodáte, tím víc v podstatě budete muset ty servery udržovat. Jenomže samozřejmě prodeje té hry budou postupně dolů, nicméně udržba té hry bude postupně nahoru. Čili vy v podstatě buď, pokud začnete ztrácet obrovský prachy, musíte tu hru utnout, anebo vymýšlet expansion packy na tuhle hru. A tuhle hru v podstatě můžete tak táhnout do nekonečna a tohle hra v podstatě, když mi to tady popisou, tohle hra v podstatě jakoby nemá na to moc špunt, nemá na to jakoby v podstatě nějaký strop, čili vy to v podstatě můžete táhnout do miliard, do bilionů, protože prostě je to směšný, no. Čili naším úkolem teďka tady potom bude vydat v podstatě asi nějakou hru, jakoby nesouvisející s touhle hrou, vydat nějakou další hru a potom expansion pack. Já přemýšlím, jestli my ten expansion pack musíme. Přemýšlím, jestli my ten expansion pack musíme vymyslet, nebo jestli to tady budeme mít. Ne, musíme to vymyslet. To silně. Ale v podstatě takhle ty MMOčka fungovalo a říkám, dej se na tom dělat neskutečný prachy, čili já bych tady to rád táhnul až do konce, ideálně. Samozřejmě jedna věc rád bych a druhá věc je, jestli mi to fakt povede. Tak, vymysleli jsme expansion packy a ještě vygenerujeme tu hru, respektive report na tu hru a to teďka nebude potřeba. Tak si dáme nové téma. Žířádko, to bude pro malý, to uděláme hru pro děcka. To se mi bude líbit a
Páně, potřebuji dát, proč nemůžu dát boost, protože to jsou sračky, ha? Už vím proč. Protože to jsou sračky vlastně. Už boost máš, ochu. Tak počkáme, až se to dodělá, uděláme teda tu hru pro děcka, abychom pak dneska v zápěti mohli udělat pokračování tohohle, protože já nechci strádat docela jako. Tam se samozřejmě boostne ta konvence, která bude následovat, ale vidíte, že prodejdu dost rychle dolů a bude to fakt průser naopak. Čili musíme být rychlí a nesmlouvaví v tomhle ohledu. Takže ta udržba je v podstatě co týden, to je taky neskutečný, 600 000 za týden a ty prodeje jdou obrovsky rychle dolů. Tak nebudeme mít žádnou soutěž na Sersi. Charita, ne, neznám. Co děláš, ty vole, co děláš? Proč držkuješ? Jo, on to navrhnul, já jsem to zamítl, tak to je nasrané, OK. Zabiju tě. Tak, nová hra. Pro děcka, velká. Zvířátka, pet. Simulátor. PC. MMONG, ale jo, je to jedno, nebo je to MMO, ale je to jedno. A pet. Teenage Mutant Ninja. Alright. To je stejné. A hodně. Potřebujeme hodně, chlapi. Konvence se asi uskuteční ještě dřív než... A ne, pohodě, bude to OK. Cvek. Vidíte, že ty prachy se pomalinku vyrovnávají, to pak bude nakonec ještě průser docela. Protože tady vás to v podstatě, jakmile začnete, jakmile se dostanete v podstatě takový peněžní pasty, tak musíte v podstatě jakoby, musíte v podstatě vytáhnout špunt a musíte to všechno spláchnout do hajzlu, protože by vás to stáhlo k zemi. Velice, velice rychle. Tak jak jsem říkal, dá se to táhnout fakt do stovky milionů, do miliard a je to něco směšného. Tak, tohle hra působí zatím dobře, si myslím. Dostaneme se na 1000, já si skoro myslím, že možná i jo. Jeden na půl milionu, to už je jistota. Aj, jabarabá, nebo je to asi 1000? No, mohla by. Když počkáme chvilku, tak jo, nicméně já bych to nechal moc dlouho. Vidíte, že jsme tady dostali obrovské boosty všechny na šíře. Kvůli té konvenci, čili tady jenom dobře. Prostě 1 milion týdně, no, to už je, to už je dost, jako to z toho. Tak já tady malinko stáhnu rozpočet, abych neplatil tolik, protože teď momentálně nepotřebujeme tolik peněz na to. Vidíte, že těch výzkumných podružek máme fakt 3 prdele a nebudeme mít moc čas na to. Tak já bych rovnou asi udělal ten expansion pack bez toho, bez dovolené. Jasně, všichni se přidejte prachy, vy šmejdi. Uděláme expansion pack a pak si dáme takový malinko, řekněme studijní volno, budeme se malinko trénovat, zkusíme dát dokupy nějaký lepší třeba engine a uděláme expansion pack na tuhle posranou hru. I hry, jako já na to fakt myslím, že ještě nemám, no to je taky otázka. Not safe sex simulator. Sleepless nights. Samozřejmě to je taky taková průvodní jev toho, že máte dítě, protože se prostě nevyspíte v noci. Tak a Teenage Mutant Ninja Pet Turtles jsou taky parádní. Taky 40. Nejde to, ty zmrdo. Jsme tam přinese prachy a... A to tam můžeme nechat, jak to jest. Tak jo.
Tak my nebudeme mít konvenci, čili já musím udělat marketing. Protože my nebudeme mít konvenci, čili si uděláme svůj vlastní v podstatě. Tady to prodá přes 10 milionů úplně v pohodě. Ty ceny už jdou fakt úplně neskočené nahoru, kolik platíme teďka za týden 1,5 milionu, už wow. Wow! Tak je tohle dobře tohle. Si mi nesmíte zapomínat, že ta původní hra byla docela slabá, když to tak vezmeme. Spousta výzkumných bodů a my to teda vrhneme do toho, abychom se malinko vylepšili. Tak, tohle nám přichází v ten první okamžik. Pořád ještě nejsme v mínusu tady, to je dobré. Jak po vydání téhle hry bude následovat studijní volno. Tak, prodali jsme opravdu přes 10 milionů kusů, to je paráda. Tady je tuším achievement, že musíte prodat přes 100 milionů kusů jedné hry. A víte, že tady máme první týden, kdy jsme prodali míň, než jsme v podstatě vydělali, nebo že jsme vydělali míň, než jsme museli utratit za ty servery. Čili v podstatě ideální čas na tisíc, yes, stačí. I kdyby to byla třeba osmičková hra, tak to bude úplně v pohodě. Lakace. Tak, pojď sem. No jo. Není to úplně nejlepší, ale... A myslím si dobré, teďka jak má samozřejmě zase vylepšíme tu naši skvadru lidí a třeba i ten náš engine, tak si myslím, že to bude v pohodě. Tak, vidíte, že se to tady zase ten sloupeček vyrovnal, jakoby. Vidíte, že prodáme po 5 milionech za týden, což je úplně neskutečně provar, ty vole. No, jako ty prachy tady budou důležitý, no, co se budeme povídat. Tak, a my jdeme trénovat. A udělám... Musíš trénovat víc a tvrdějíc. Tak, ty už můžeš boost, tak ti dám boost. Učte se moje děti. Fanoušci chtějí engine 7, jasně, jo, nechci si ho chlapi. Jo, až. Přes milion fanoušku, paráda. Tak a my se v podstatě zase budeme moc hnedka teďka v zápěti vrhnout na... No, se nemůžeme teďka vrhnout do prdele na další, to nemůžeme, musíme teďka mít pauzu studijní. Protože jsem to řekl tak, a dáme zkoumat to, čím bychom mohli vylepšit náš engine. Samozřejmě to by slovo špatně schválně. Čili si nechte své komentáře. Máme co bude a nové téma. Zákon. To je něco pro mě.